Takže nazdraví, zdraví vás zase Lloyder u tohoto dalšího let's playe ze hry Minecraft a je to na serveru Crafting Play Medieval. Dneska jsem tu sám na serveru, protože je ráno 7 hodin. Před 10 minutami jsem vstal. V dnešním díle bych se chtěl zaměřit na farmu a hodně se toho tady docela změnilo. A taky vám to všechno chci ukázat, protože se nechci dívat za sebe moc. A ukážu vám to až pak a tímto ještě chci poděkovat Violce a Neranielovi za to, co mě pomohli udělat. Violka mě, což je majitelka manažerka, mě pomohla postavit barák a Neraniel mě sem dal NPCčka, takže máme takovejhle barák. Jsem fakt rád, že mě pomohli, jsem zrovna netušil, že bude tak obrovský, ale jsem za to rád. Teď tam asi trochu šumělo, nebo něco to dělalo za věci, tak když tak sorry. Jsem to měl moc u pusy. Takže jestli se vám tento baráček líbí, já jsem se už aj vybavil a v dnešním díle bych se teda chtěl změřit na farmu. Tady jsem měl TNTčka. Videa, jak jsem viděl, tak se rendruje tak půl hodiny, to 23 minutový. A na YouTube se to dává tak hodinku a něco, takže asi za den vyjdou i možná 2 videa, což jako docela dobrý. A teďka já budu natáčet až do čtvrtka. Do čtvrtek možná ještě vyjde video dopoledne. A potom a založil jsem fanpage stránku, takže tam se dozvíte všechny info, co bude, kdy vyjde video a tak. A teďka na víkend vlastně, až bude čtvrtek, pátek, sobota a neděle tady nejsou, takže neděli přijdu. Sorry, že ještě zívám. A tak už jsem si řekl, že bych mohl natáčet, ale tak. Že já jsem stál, byl jsem nedočkal, že už budu moc natáčet a ještě jsem furt ještě takhle, já jsem se těšil, že už budu natáčet, protože včera, jak jsem postavil barák a vybavil a takové věci, tak jsem si řekl, že už to bylo dost a chtěl jsem ještě něco dělat. Ale tak už jsem si radši řekl, že bych to nechal na zítřek, že si to rovnou natočím. Jo, to je hrozný, já budu zívat celý díl. Neznáte někdo to? Něco abych nezíval, kromě kafe. Já nevím, jak udělat to, abych nezíval, protože já nechci moc zívat, to potom je takový hrozný na videu. Já hned další díl natočím asi po tomto, že mě to baví. No, takže v dnešním díle bude ta farma. Já si tady vezmu iron goty, když si udělám kyblíky 2. Proč 2? Protože si udělám nekonečný zdroj vody tady. Tady si ještě vezmu 2 tyčky, 2 cobblestony. Tady už nic nemám. Jinak jsem se dneska dělal na YouTube a mám na jednom videu 15 zhlédnutí, což je dobrý. A jako jsem docela rád, jakože prezentace mě na toho kouklo 15 lidí a to bylo ještě docela noc. Počkat. Jo, no. Já rovnou vezmu radši 2 staky. A naše farma bude na. Já udělám někde tady v tomto prostoru a důl bude někde tady. Nebo že by naopak, já nevím, nechám to asi takhle. A potom se časem dám do Minecraftu Race Minimap, protože bych ho docela potřeboval. Tak. Cobblestone, já jsem si to tam předtím jenom tak dal. Já ještě nekonečný zdroj vody, kam bych ho dal.
Tak jo, dám se sám. Takže takhle. Děláme takhle. Tak a tady už nedosáhne. Já to chci docela velký, tu farmu. To není tak malý, tak to uděláme asi takhle obrovský. Boku mohlo stačit, to ne. Vlastně tady budou mrkve, mrkve, brambory a obilí. I když já časem jako plánuju takový menší projekt, že jako pro vás, že na tu farmu já si udělám takový pole, prostě chci udělat obrovský a tam prostě jo a tam udělám strašně obrovský pole a tam budou tak strašně moc mrkví, strašně moc brambor, strašně moc toho a tak. Takže máte se na co těšit, bude to hodně zajímavý, já už mám i trochu plány, ale to až časem, až budeme mít tak další díl, jako ne další díl, další ty díly, tady z Crafting Play a pokud byste chtěli, bych natáčel i z jiné hry, tak stačí napsat do komentářů z jaké. Já se pokusím sehnat a klidně ho natočím. To, já myslím, že taková forma jako bude stačit, jo, protože tady ještě dám jako na semínka. Můžu mít melouny, tak. Jo, je to dobrý. Bude to stačit, no. To je nejdůležitější. Tak. Čau. Víte, mám strážce. A ne, tak já teď mám i rezidenci. Mě udělala Violka, tak to dobrý. Tak, máme tady sušenky, jsem k sobě. Cookies. A. Tak. Já už jsem přišel na to, jak nebudu zívat. Jako já budu zívat, ale i to neuslyší dobře, já jenom budu mít otevřenou pusu. Takže to tak nechám. Takže teď jsem nezvěl, teď se zprtává. Ach jo, furt jenom přemýšlím, jestli to dám stopnout a stěl točit to až pak. Ne, nechám to už. Už jsem začal, tak to nechám. Jo, další věc mám enchantované věci, protože jsem měl 3 levely, tak jsem šel k někomu na enchant a enchantil jsem si za ty 3 level každou věc. Za 1 level, takže docela dobrý. My máme efficiency, sharpness a powerku. Co teď jsem chtěl udělat? Jo, farma. Takže já půjdu na spawn, protože já využiju toho, že mám peníze. 41, to je z jobu. Takže já jsem tady koupil ten koláč a ten set jsem si nekupoval, ten jsem si opravil sám. Asi nechci kupovat nějaký ty meče, nebo tak to si chci udělat sám, ale třeba jídlo, tak to jako jo. Ale to je docela asi v prdeli. Protože oni tady to nemají, jako melouny, no tak. Ani jedno není na serveru, takže to bude farma. Jako bude, ale víte co. No. To je fakt dobré. A potom zkusím jít ještě hledat psa. Někam.
No, tak asi si zasadím jenom pár políček, třeba tady. Mám největší farmu, ty vole. To je moje farma. No, už dobrý, no. Ach jo. Takže teďka bych chtěl se jít vydat hledat psa. Protože toho psa chci mít. Měl by se vydat do sněžných biomů. Což nevím kde je. Nevím, kde je tady někde sněžný biom. No tak já ho zkusím najít, jestli ten pes tam bude. On se vyskytuje v těch sněžných biomech. A možná myslím, že občas v lese, jenom občas. Fakt nevím, jestli na 100%. Ale myslím, že už jsem ho tam párkrát viděl. Nejvíc je v lesních biomech, to vím. Jako, teda ne lesních, v zimních. To je? Jako, no, bude bárasko. Takový baráček. Byl bych rád, kdybych ho nenašel, ale protože se moc nechci jít daleko, protože nevím, jestli když si dám home, jestli se stane to, že ten pes se neportne na mě, protože pokud ví, tak on se portuje, jo, je tady stěž. Tak se tady ten bude a ptal jsem se na fórum, kdy bude 1.6.2 a prý až bude pro verezáky, no. Tak jako, já jsem odpověděl, že už je pro verezáky, že jsem tam udělal tutoriál na forku. Ale asi to někomu nejde, ale mě to normálně jako jde, takže nevím, no. Budeš potrestána. Sem, stůj. Mám to na šípy, pírka. A asi začíná den nebo noc? Ne, noc. Ajajaj, ale v noci se taky dobře vyskytují ti psy. To jako musím říct, jo. Toto místo něco připomíná. Jak kdybych tady kdysi bydla, protože jsem tady kdysi hrála. Připomíná mi to, jak kdybych tady bydla, protože něco takového podobného jsem měl. V takém jako v rožku takovým jsem bydlel. Barák byl jakoby ve skále. No, takže když tak si dívejte na fanpage stránku, byl bych rád, kdybyste tam dali like a měl bych potom jistotu, že to sledujete, protože bych to tam napsal jak blbec pro nikoho. Tak dejte like a na tom Facebooku a dívejte se, jo. To není vůbec moje místo. Teď někdo rozgrýfoval, ty vole. Teda ne, to není moje místo. Jsem si to spletla, to nemám rozgrifovaný. Ko to je? My se tady ohřejeme. Není tady rezidence? Není, ty vole. Myslím, že to je dneska. Ukaž. Nechtěl bych. Myslím, to nezhořelo od těch kamnech, to radši uhasím. A tady už asi nebyli, jo. Oni tam mají brambory. Můžu si je vzít a semínko. Není. Tu já si je vezmu, oni tady asi nebydlí. To není jako nic, kdybych to chtěl vzít, ale tak když tady je to takhle nezgrifovaný a nebydlí tu, tak jako to taky zasne. Tak dobré, co to tady je? Ukáž, páčka. Hustý. Hejhaf, to mají dobrý. No, dobrý. Takže ne. Já jsem měl taky podobný místo, takhle jsem to nějak ten barák měl, ale toto není ono. My jsme bydleli jakoby na půl stěžným a na tom ještě do půlky jakoby normálního.
Takže to není náš problém. Ale myslel jsem si, že dal to někdo jako to, ale já jsem tam měl resku, takže to se nešlo. Tady je tak málo mobů a myslím, že to někdo psal na forku, a myslím, že Violka, aby se zvířata víc spawnovaly, protože tady když psa najdeš, tak to je hrozný. To nemůžu najít prostě. Nikde. No, tak psa asi v tomto díle nenajdem, no. A jestli tě hovno tak dlouho natáčím, ale ještě to chvíli nechám běžet. Já nechci schválně udělat dlouhý video, teda krátký video. Protože můžu natáčet dlouho, tak jako, že jo. No, jsem to zaučil, kdybych skákal dál. Hej jo, tady by měli být sloj moši. Čím větší je noc, tím více spawnujou, pokud jo. Já bych zkusil natáčet na far, jaký by to bylo. Ale jo, 30 fps pořád. Počkej, oni to ti let's playeři, nebo proč to mají vždycky tu grafiku na fancy. Protože mi to zniží FPS, jako, tak jako... Moc se chápu. Ale tak já to nechám, dám se si rychlou, tak... Ale ne, to fancy mě to laguje nějak. Jo, teď už jdu zase 35, 36. Nechám, prostě tak mají. Ale pokud jen tak čím větší je noc, tím větší je šance na spawnování slime-bossů. Ale já bych teda... Takže kašlu na vyhledávání psa, chtěl jsem napsat hledání psa, ale... Radši napíšu jenom farmu a... To... Já bych nechtěl tady jako umřít, jo, ale to dead point. Si fakt moc nechtěl. Ale musel bych. Dobrý den. Takže jedna rána, druhá, třetí, čtvrtá. Jo, Neraniel je tu. Čo, Neraniel. Takže. Jdeme dál. Neraniel je vlastně builder, tak mi tam dal ty NPC, což ti děkuju. Už jsem děkoval na začátku, ale tak proč ne znova? Jo, chtěl bych udělat takový menší projekt, nebo asi ne projekt, ale takový video. Překvapení to ne, a to bude takový dobrý timelapse a tam bych chtěl něco dělat v tom timelapseu. Ale to ještě se rozhodnu co. Protože já nevím, ale když budete sledovat tu fanpage stránku, tak bych tam mohl dát hlasování pro vás. A tam bude hlasování jak, co vám dál natáčet, jestli Minecraft, Crafting Play, anebo se mám zaměřit ještě, že by to zapadala jedna hra, kterou bych tam napsal, nebo více her, ale bude to jenom jedna, jako. Takže pokud to rozhodne, že za den vyjde jeden Minecraft a jedna tam ta hra, kterou rozhodnete, anebo bude vycházet jenom Minecraft, možná i dvakrát za den. No a jinak třeba nějaká hra, že jo, Minecraft a nějaká hra. No nic lidi, ano, už jsem, já hledat nebudu, je tady malý spawn mobů, takže jako to je na prd. Takže to až se vyřeší, tak asi až pak budu to, tak pak asi budu hledat toho čokla. Ale tak máme brambory, což je dobrý, spodně co můžu zasadit. To dám asi sem do této řady. Takže já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit.
Já se tady s vámi loučím, já Loider a budu se těšit u dalšího videa, což budeme asi dělat důl nebo něco, já to ještě promyslím, takže čau.